tady budou mít zajímavýho. Tady už dál nevede. Takže na pláž to dneska nevypadá. Nebo možná je někde nějaká dál. Třeba jsem měl po blbý značce. Já jsem barvoslepý. Takže... tady budou určitě krokodýly. Díle asi ne. Když je to nějaký uválený. Nádherně to doplňuje místní scenérii. Tady furt voda, ale lidi tam nejsou, takže se tam asi nesmí. Nesmí se tady dělat bordel. Tamhle by to už. Tohle jsou nějaký... škoda, že lidi tady naházeli bordel. Nádhera. Tak se koukne. Jsou kolegové, kteří sedějí furt jenom v kamionech a řvou, jak to stojí za hovno, jo, fajn, za hovno to stojí, ale jsou líní vytáhnout platy z toho svého náklaďáku podělaní. A když se podíváš pak, co kolem sebe můžeš vidět, tak jim někdy ne úplně rozumíš. Ta práce se dá i prostě zpříjemnit nějakým způsobem. Ne teda každý kšeft, to je jasný. Myslí se do Barcelony. Nebo Badalona, já nevím, El Prat, Llobregat. To je tady vlastně. San Adrià del Besós. Stojí na benzínu. Když tady člověk stojí víkend, jo. Třeba si nedokážu představit víkend na Porta Barcelona. Proč? Když můžeš vidět všechno tohle.